Dámy a pánové, chlapci a děvčata, krásné, dobré, předštědrodenní odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal u našeho druhého vánočního poselství, které je vlastně pro nás takovou milou povinností, která nahrazuje vlastně naší vánoční besídku, kterou jsme vždycky s pěstouny a s dětmi zvykli dělat první adventní sobotu. Bohužel, jak jistě víte, koronavirová opatření nám neumožnila toto vánoční setkání zrealizovat. A tak přicházíme s našimi vánočními pozdravy aspoň dnes, 23.12., předštědrý den, abychom vyjádřili vlastně to, jak velmi si vážíme vaší podpory a popřáli vám krásné Vánoce. Rok 2021 byl rokem, který byl opět velmi stížený různými protikoronavirovými opatřeními. Já jsem velmi pyšný na náš spolek, na své kolegyně i na vás, na pěstouny a na děti, na to, jak jsme ho společně zvládli, protože jsme si užili velké množství společných akcí a to bez toho, abychom způsobili nějakou koronavirovou katastrofu nebo nějaký karambol. Zvláště nás těší akce pro děti, které vlastně měly letos obrovský úspěch a i od dětí se nesla pro nás naprosto úžasná zpětná vazba. Já doufám, že i v příštím roce se nám podaří všechny tyto aktivity zase zrealizovat, byť třeba budou mít zase nějaká jiná omezení, ale budeme se na ty aktivity s vámi společně těšit. Jak už jsem dneska říkal, je předštědrý den a to je určitě období, kdybychom měli především dávat najevo svoji sounáležitost, podporu, ale také velké díky. Naše velké díky patří určitě vám všem pěstounům a dětem, kteří s námi spolupracujete. A to díky patří za to, že vlastně nám vyjadřujete svoji podporu a že jste tady pro nás, abychom my tady mohli být pro vás i v této nelehké době. Já bych rád sám za sebe také poděkoval všem svým kolegyním, které se podílely vlastně na realizaci těch akcí, ale také na samotném doprovázení pěstounů. Naše velké díky patří také našim sponzorům, kteří nám darovali, ať už to byly vlastně finanční částky nebo nějaké odměny pro děti, kterými vlastně nemalou částí přispěli právě na realizaci těchto akcí. Je předštědrý den a tak nezbývá nic jiného, než si vlastně popřát to nejlepší. Ještě předtím, než k tomu ale dojde, bych rád opět aspoň slovem pokřtil náš krásný vesťácký kalendář, který navrhla a sama vytvořila naše kolegyně Šárka Junasová letos ve formátu A3. Dostane se k vám v průběhu ledna tím, že vám ho rozvezeme do rodin a moc se těšíme na to, že právě díky těm vzpomínkám na loňský nebo vlastně ještě pořád ten letošní rok se i v příštím roce budeme těšit vlastně vaší podpoře a účasti na těchto akcích. Dámy a pánové, přeji vám jen ty nejkrásnější Vánoce a do nového roku vám přeji hlavně pevné zdraví a to nejenom to fyzické, ale hlavně psychické. Mějte se moc hezky. Všem šťastné a veselé Vánoce. Hodně zdraví, štěstí a lásky do nového roku 2022. Tak my vám přejeme krásné Vánoce, bohatého Ježíška, ať si hezky spolu svátky užijete v klidu a míru. Co vy řeknete, holky? Hezký a šťastný Vánoce. Šťastný nový rok všem. Krásné Vánoce všem a šťastný nový rok. Přeji všem krásné Vánoce a šťastný nový rok. Ahoj, já bych vám všem chtěl popřát veselé Vánoce, ať se vám všem splní to, co si celý rok přejete. Z Bruselu slyšíme, že nemáme používat slovo Vánoce.
ale my vám přesto přejeme šťastné a veselé Vánoce, do nového roku hodně zdraví, štěstí a pohody. Na zdraví! Na zdraví!